Ahoj děti, dnes se podíváme na stránku, která je nadepsaná osm, plný obdelní, začínáme prvním cvičením a vy čtete zadání, prosím. Přečetli jste. Použij do počítadlo, počítej a napiš. Tak použijeme dopočítadlo k tady tomu dopočítávání. 7 a kolik chybí do 8? Tak si vezmeme dopočítadlo. Co to tam bylo za příklad? 7 a kolik chybí do 8? Znázorníme 7 vezmeme si sedmičkový pásek, položíme ho od nuly a kolik chybí, to bude nějaká mezera až k osmičce. Kolik chybí do osmi, to označíme matýskem, který ukazuje na osmičku. No a tady vidím, že ta mezera je veliká přesně na jedničku. 7 a kolik chybí do osmi? A jedna chybí do osmi. Takže tam doplníme jedničku. A já vám dneska ještě ukážu, jak to můžete vypočítat, kolik tam chybí. Jednoduše, když odečtete odzadu. Odečtete odzadu. Jak? 8 minus 7 rovná se. Takže to ukážu na dopočítadle. Osm, když odečítám, dávám pásek Matýskovi, škrtám odzadu a tady vidíte, se mi vejde ta jednička. Osm bez sedmi rovná se jedna a tu jedničku doplníme sem. Tak se vrátíme do příkladu. 7 a kolik chybí do 8 a 1 chybí do 8. Další příklad 1 a kolik chybí do 8. Tak se vrátíme k do počítadlu, vymažeme 1 a kolik chybí do 8. Takže 1 a kolik chybí do 8. No tady je veliká mezera. Takže jedna to by bylo málo, musíme sem dát jeden pásek, který zabere celé to místo. A 7 chybí do 8. Zkusíme to vypočítat odzadu. Odčítáním 8 1 rovná se opravdu těch 7. Takže 1 a kolik chybí do 8 a 7 chybí do 8. Vrátíme se do příkladu a 7 chybí. Tak a ještě jeden příklad. 6 a kolik chybí do 8? Takže do počítadlo vymažeme 6 a kolik chybí do 8? Zkusíme to nejdříve vypočítat odzadu odčítáním 8 minus 6 rovná se 2 takže se přesvědčíme 6 a kolik chybí do 8, opravdu 2. Patří sem, vrátíme se do příkladu. No a já si myslím, že po této ukázce prvního sloupečku už zbytek dokážete sami. Takže držím palce, prosím, až to vyřešíte po přerušeném videu, si znova puste a porovnáme řešení. Tak možná, že jste použili do počítadla, možná, že jste jenom počítali. Tak jdeme kontrolovat. 2 a kolik chybí do 8? Odzadu odečteme 8 2 rovná se 6. 5 a kolik chybí do 8? Odzadu odečteme 8 bez 5 rovná se 3. 5 a 3 chybí do 8. 3 a kolik chybí do 8? 8 Osm minus 3 rovná se 5 a 5 chybí do 8. Teď vy. 4 a kolik chybí do 8? Odečetli jste ze zadu a 4 chybí. 8 a kolik chybí do 8? 8 bez 8 rovná se 0 a 0 chybí do 8. 0 a kolik chybí do 8? 8 bez 0 rovná se 8 a 8 chybí do 8. Pozor, tady dopočítáváme ne do 8, do 7, do 4, do 5. Takže 4 a kolik chybí do 7. Co jste si řekli? Ano, 7 bez 4 rovná se 3 a 3 chybí do 7. 1 a kolik chybí do 4? Čtyř? 4 bez 1. Ano, a 3. 4 a kolik chybí do 5? 5 Pět bez 4 a 1. Tak, tohle smažem a podíváme se na řešení. Tak, svítíme všude zeleně, všechny výsledky jsou správně. Tak, jak to vidíte s tím dopočítáváním? S dopočítadlem to zvládnete úplně perfektně, no a v hlavě za pomocí příkladu taky, no tak to jsem štěstný, velice šťastný.